Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dnešním videem začíná série zahraničních haulů. Protože čekám ještě na jednu zásilku z Ameriky s takovýma jako maličkýma produktama, ale nechci je tady potom sušit takovou dobu a měly by přijít každým dnem, tak jsem se rozhodla, že začnu s haulem z Cult Beauty. A po strašně dlouhé době točím video v culíku. Bystřejší z vás určitě vědí proč, protože v několika videích, které předcházely tomuhle, jsem měla ten samý oční make-up, takže ano, dneska doufám, že se mi podaří natočit tohleto třetí video a natočím dneska tři videa za jeden den se stejným make-upem a jenom u toho měním ty svršky, jo? Tak jsem se říkala, že u toho třetího dám vlasy do culíku. Strašně dlouho jsem netočila s vlasem v culíku, vůbec nevím, jak to na té kameře bude vypadat po tak dlouhé době. Nevadí, to je jedno, změna je život. Jdeme na to. Mám tady několik věcí z Cult Beauty, které tady čekají hrozně dlouho. Já jsem naposledy točila haul z Cult Beauty někdy během karantény, můžete se podívat sem. Mimochodem, to je teď takový časový údaj, že jo? Před a po karanténě. Strašný. Ale musím říct, že tady je docela dost věcí, které jsem vám asi některý už jsem tady i měla, jako jenom jsem vám je neukázala, protože já jsem vám pravděpodobně v tom videu, pokud se dobře pamatuju, ukazovala jenom ty věci, které jsem si pořídila a s kterými jsem potom dostala tu goodie bag. Mimochodem, která tam byla taky ukázaná, bylo tam spoustu jako super věcí. Takže tyhle věci mi tady leží fakt dlouho, jo. Není to prosím vás, že bych je nakoupila za tu dobu, jako někdy od jara do teď, to vůbec. Já jsem na Cult Beauty strašně dlouho teď neobjednávala, se musím přiznat. A čekají tady už fakt dlouho a já je chci začít pořádně používat, takže vám je tady jdu ukázat, abych je mohla zařadit do svý skincare rutiny, protože kromě jednoho produktu se bude tentokrát po delší době, kdy jsem hodně mluvila o dekorativce, zase jednat o skincare, tedy péči o pleť. Helejte, už vůbec nevím co, jak s čím jsem objednávala, je to určitě víc objednávek, ale nepamatuju si to. Každopádně začneme s značkou, která je tady nejvíc zastoupená, její produkty jsou celkem tři. Dokázali byste si tipnout, která to bude? To by mě docela zajímalo. Jestli chcete, jestli máte zájem, tak si teď to video stopněte a napište mi dolů do komentářů, co si myslíte, že to bude za značku. To by mě fakt zajímalo, jestli někdo z vás si to bude jako ochotnej, nebo jestli bude chtít, nebo jestli to vůbec tipne. A máte to napsaný? Tak dobrý. Tak jo, jedeme dál. Ta značka, od které tady mám nejvíc produktů, teď by to chtěl fanfáry, je Emma Hardy. Tak schválně, kdo z vás to tipnul. Samozřejmě balení Moringa Cleansing Balm nesmí chybět. Je to to klasický balení, který má 100 gramů, ke kterému dostanete takhle jeden ručínček od Emmy Hardy, plus teda samotný balzám. Tohle je moje velká láska, já ho miluju a mám ho strašně ráda a nikdy ho není dost. Miluju tu vůni, miluju to, co dělá na mojí pleti, mám pocit, že na rozdíl od jiných čistících balzámů, tohle má pro moji pleť opravdu nějaký jako prospěšný účinek, takže ho určitě budu kupovat pořád a pořád dokola. Pro vás, který slyšíte mě poprvé mluvit o tomhle balzámu, tak součástí toho balení je i takovýhle jako víčko, který si tam můžete dát po otevření a taková špachtlička, kterou to můžete nabírat, abyste se do toho nešahali prstama. Tenhle balzám jsem ale kupovala na Cult Beauty kvůli tomu, že byl v double packu. To znamená, že se dal koupit ve dvojici s jedním produktem za super cenu. A dohromady ty dva produkty vyšly opravdu na fajn peníze. No a s čím jiným by mohl být tenhle ten čistící balzám klasický Moringa Cleansing Balm v double packu, než s jeho lehčí verzí. Emma Hardy Moringa Light Cleansing Gel by měla být taková lehčí varianta klasického balzámu čistícího od Emma Hardy. Akorát je vybalancovaný tak, že by měl být lehčí, takovej gelovější a zároveň teda příznivější pro masnější pleť. Já se moc těším, až ho vyzkouším, vkládám do něho velký naděje a doufám, že to bude takový můj oblíbenec třeba na letní měsíce, což jsem teď už dost prošvihla, ale používala jsem jinou, lehčí verzi od jiný značky. Tenhle má stejně jako ten jeho starší bráška 100 ml a uvidíme, jaký bude. Doufám, že se zachová tu fantastickou vůni, kterou má i Moringa Cleansing Balm. A poslední věc od Emma Hardy, kterou vám chci dneska představit a kterou chci konečně už začít používat, je Exfoliating Brightening Tonic od téhletý úžasné značky. Myslím si, že Emma Hardy je jedna ze značek skincare produktů nebo produktů péče o pleť. Jejíž portfolio produktů mám opravdu jako nejlíp otestovaný a zkoušela jsem od ní téměř všechno, nebo mám aspoň doma na zkoušení opravdu jako hodně věcí z jejího portfolia. Tenhle ten Exfoliating Brightening Tonic, já si to úplně nevybavuju jako s přesností, ale jsem si více či méně jistá, že jsem ho určitě pořizovala na doporučení Káji Pechový z Makeup Organizéru, která tohle značku úplně miluje.
tohleto exfoliační tonikum v sobě obsahuje různý ovocné kyseliny a já jsem samozřejmě zvědavá, jaký bude tyhle akční tonika, jaká jim říkám, strašně ráda zkouším a jsem zvědavá, jaký bude tohle. Mimochodem, kdyby vás zajímalo balení, tak tohleto tonikum přichází v balení se stříčkou, což je zajímavý. Asi bych nechtěla si to stříknout do očí třeba, tak uvidím, jak to budu úplně aplikovat na pleť, ale jinak to balení je krásný, moc hezky udělaný, fakt jako kvalitka. Pak vám ukážu krém, o kterém jste už mohli slyšet v mých oblíbencích, jarních oblíbencích. A je to krém od značky Ren Clean Skincare. Radiance Glow Daily Vitamin C Gel Cream. Já hrozně ráda jako testuju produkty s vitaminem C, jenom problém pro moji pleť je, že oni jsou většinou v takových jako mastnějších nebo silikonovějších konzistencích, protože tak je vitamin C nejstabilnější. A když jsem objevila právě díky Cult Beauty Goodie Bagu vzoreček tohoto krému od Ren, který je gel cream, a na mojí pleti fungovalo fakt úplně výborně, říkala jsem to i v těch oblíbencích, fungoval skvěle právě s sérem s vitaminem E od Alpha Age, tak jsem věděla, že budu potřebovat plný balení. Takže ho tady mám a těším se, že ho opět zapojím do svojí rutiny. A pokud i vy scháníte nějaký lehký C-čko na pleť, máte mastnější pleť a nemusíte úplně takový ty mastnější produkty na obličej, tak vám tenhle ten krém vřele doporučuji. Potom to mám věc, kterou jsem si pořídila hned dvakrát, protože jsem hrozně dlouho čekala, až ji na Cult Beauty naskladněji a pořídila jsem si dvakrát taky kvůli tomu, že má velmi příznivou cenu. Trvalo šíleně dlouho, než Cult Beauty naskladnil tenhle ten produkt konkrétní a je to PHA Toner od The Inky List. Takže jak vidíte, dva kusy. Tohleto tonikum já jsem chtěla hrozně vyzkoušet, protože bych chtěla víc zkoušet PHA kyseliny. To jsou takové jako lepší AHA kyseliny, nebo takový jako kombo trošku mezi AHA a BHA. A jsou trošičku doporučovanější pro citlivější pleť. Oni by neměli být tak citliví na sluneční záření. Měli by být teda v produktech trvanlivější a zároveň by neměli mít vůbec tendenci vaši pleť dráždit, což vysoký koncentrace AHA kyselin samozřejmě dělat můžou. Já samozřejmě tohle všechno čerpám z toho, že sleduju Katku Zrkadělko, nebo z doby ještě, kdy jsem jí tolik sledovala, teď už opravdu na to nemám tolik čas, takže mám spoustu videí, které jsem ještě neodsledovala u Katky. A zkoušela jsem v mezičase takový ty tamponky, právě taky napuštěný PHA kyselinou od Zelens. Musím říct, že jsem z toho nebyla nějak extra na větvi, ale já už jsem vám v některých z mých minulých videí říkala, že moje pleť teď se nedá brát úplně vážně, protože trpím opravdu jako akné, který není způsobený vůbec péčí o pleť, je spíš způsobený jinýma různýma jako vlivama. Tím pádem prostě nejsem teď nejlepší recenzent kosmetiky, ale to neznamená, že ji nechci zkoušet. Takže The Inky List PHA Toner, jsem moc zvědavá, jaký to bude. No a jak jsem už řekla, ty Zelens tamponky ve mně nevyvolaly žádný jako fantastický pocity, něco jako úplně šílenýho, že bych z nich byla na větvi, tak tohle má docela velkou šanci, že by to mohlo být minimálně stejně dobrý a nebo lepší a je to ta levnější varianta, což vždycky potěší. Mimochodem, tohleto tonikum má 100 ml a značka The Inky List, už ji máme dostupnou i v českých Sephorách, je velmi, velmi dostupná značka, což je super. Jediný problém s touhle značkou, které já mám, je, že to je jedna z těch značek, která si tak trošku hraje na The Ordinary, což je mi trošku proti srsti, ale nekopíruju jejich produkty úplně jako bez fantazie, jako to dělá třeba jiná značka, že? Která je taky na českém trhu. No a když jsme u The Ordinary, všimla jsem si a nevím, jestli jsem to přehlídla někdy, nebo jestli je to nějaká novinka v jejich sortimentu. Každopádně jsem na Cult Beauty narazila na produkt s vitaminem C od The Ordinary, což je jejich ascorbic acid, 8% kyselina ascorbová, s 2% alfa-arbutinem. Hrozně se na to těším, přijde mi to jako super zajímavý kombo aktivních složek, protože C-čko to je jasný, to je samozřejmě funguje jako rozjasnění pro pleť a funguje proti skvrnám, hyperpigmentaci a tak dále, se mi motá jazyk úplně. A alfa-arbutin já právě používám, když se mi podaří zahojit nějaký ty moje pupínky, a nebo se jich nejlépe zbavit, tak potom ho používám velmi často právě kvůli tomu, že má tu moc, aby bojoval s těma hyperpigmentacema, jizvičkama po akné a tak. Takže kombo těchto dvou
vlastně služek kosmetických mi přijde úplně skvělý a těším se na zkoušení. Je to opět v tmavém skle samozřejmě, protože tak by produkty, které v sobě mají C-čko, měly být balený. Cult Beauty taky před nějakou dobou naskladnilo a uvedlo na svůj e-shop novou značku, což je značka, která se jmenuje Allies of Skin, nebo Allies, Allies of Skin. No a tahle ta značka má jeden úplně ikonický produkt podle mě, který pokud sledujete na Instagramu třeba holky, které se fakt jako hodně zabývají péčí o pleť, myslím tím třeba Péťu Šafrovou. Já teď nemám telefon, ještě vím, že mám jednu mladou paní nebo slečnu, kterou sleduju na Instagramu, která taky si jede hodně takhle ve skincare a teď si nemůžu vzpomenout. Každopádně myslím, že tohle je svatý grál právě Péti. Když tak mě Peti oprav, jestli tohle video uvidíš. Je to právě od Allies of Skin Molecular Silk Amino Hydrating Cleanser. Není to vůbec levná záležitost, je to docela, jako, docela drahý na to, že to je čistič na obličej. Já jsem tenhle produkt samozřejmě registrovala ještě ve videích zahraničních youtuberek dávno předtím, když jsem si ho všimla právě, myslím, že u Peti. A když jsem ho tam viděla a zjistila jsem, že na Cult Beauty tuhletu značku naskladnili, okamžitě vlastně, když jsem viděla, že tuhletu značku na Cult Beauty naskladnili, tak jsem věděla, že po tomhle jednou budu muset čáhnout. Má to takovýhle docela rozpoznatelný stříbrný balení, stříbrnou tubu a jsem strašně zvědavá, jaký to bude. Je to strašně chválený produkt, co se týče čištění pleti. Celá tahle vlastně kosmetická značka je hodně založená opravdu jako na molekulách a na složení kosmetiky se dává hodně záležet. Tohle to v sobě má silk amino acids, kyselinu hyaluronovou, organický olej, spoustu organických olejů, včetně moringového oleje třeba, komplex zeleného a bílého čaje a je bez sulfátu. No prostě strašně zajímavá značka. Strašně zajímavá filozofie značky a tenhle produkt je jejich ikona, takže čím jinýho začít u téhletý značky, než právě tímhletím jejich čističem. A co se mi líbí, že na krabičce už mají normální název v češtině. To je super. Hydratující a bezsulfátový gelový odličovač s hedvábnými aminokyselinami. Tak jo, tak já se těším. Nechci předbíhat, ale myslím, že to dneska nebude zase tak dlouhý. Doufám teda, držte mi palce. Produkt, který už jsem trošku zkoušela, je tam trošičku jako už odlito, protože už opravdu jsem ho začala používat, ale pak jsem se zase sklidnila a říkala jsem ne, nesmíš to vypoužívat, dřív, než to ukážeš ve videu, tak jsem to zase dala zpátky na kupičku. Je Pixi Milky Tonic s jojobovým mlíkem a ovsem. Jojoba Milk and Oat Soothing Toner. Já už jsem vám říkala, že já rozděluji tonika na akční a neakční podle toho, jestli v sobě mají nebo nemají nějaký aktivní látky. Kyselinky, retinoly, C-čka, takové tyhle věci. A pokud používám třeba sérum s nějakou aktivní látkou, tak nechci předtím používat nějaký aktivní tonikum, aby se mi to jako nepralo na té pleti. A tohle je právě tonikum ze série těch jako neakčních toniků, který je takový jako hydratační. Zatím jsem ho vypoužívala pár centimetrů, několikrát jsem ho měla a musím říct, že je to... Pixi není úplně předražená značka a zároveň tohleto tonikum si myslím, že je úplně adekvátní právě pro to, proč ho já chci používat. Nebo za jakým účelem ho já používám. Teď mi tam strašně hučí notebook, který jsem doufala, že je vyplay a doufám, že to moc v tom videu neslyšíte, tak se když tak omlouvám. Každopádně od Pixi já už jsem zkoušela několik jejich toniků, teď mám samozřejmě zálusk na to Clarity, na takový to modrý, to nový jejich, který by mělo být v sobě, mělo by v sobě mít kyselinu salicylovou. Celá ta jejich řada, ta Clarity nebo Clarify, nebo jak se jmenuje, mě hrozně zajímá. Ale jinak jsem zkoušela retinolový tonik, ten byl docela fajn, ten bych si zase ráda někdy pořídila. Zkoušela jsem samozřejmě glow tonikum. To jako nepotřebuju, myslím si, že jsou lepší věci s aha kyselinama než právě Glow Tonic od Pixi, i když je to jejich absolutně jako ikonický produkt, kterým se podle mě jako udělali díru do světa. Zkoušela jsem jejich C-čkový tonikum, tam taky to znova určitě jako nepotřebuju, to mě úplně neokouzlilo, ale Milky Tonic a Retinol Tonic jsou zatím moji favoriti od téhle značky a ty si s radostí pořídím někdy znova. Milky Tonic teda ještě mám jako dost tady toho na vypoužívání, takže se těším. Věc, kterou už mám v podstatě skoro úplně dodělanou, je Oskia London Flora Water Pure Rose and MSM Toner. Já jsem se od Oskie oblíbila, minimálně mě teď napadá jejich úžasný krém na obličej, který úplně zbožňuju. A tohle tonikum, který je taková hodně fancy růžová voda, se spoustou dalších jako různých ingrediencí samozřejmě, neskutečně doporučovala Katka Zrkadělko.
říkala, že to je teda hrozně drahý, ale že jestli to za ty prachy jste ochotný jako dát za tu věc, tak to za to stojí. Já jsem, vidíte, že jsem to vypoužívala docela dost. Používala jsem to teda na tamponku, nepřišlo mi to ničím zvláštní. Nepřišlo mi to, že by to byla věc, kterou bych potřebovala za ní utrácet takový peníze, který stojí. Ale nechala jsem se tady ještě část, tak jednu třetinu třeba, no to ne, to něco mezi třetinou a půlkou tohle toho produktu, že to budu používat bez tamponku, že to jenom naleju na ruce a hezky vmačkám do pleti a uvidíme, jestli to bude lepší. Každopádně souhlasím, nemyslím si, že je nutný se tohle kupovat, pokud nejste notorický zkoušeč kosmetiky a tester, který ho to baví. Tak si myslím, že tohle není potřeba. Ale já tomu chci dát šanci a chci to, samozřejmě, že to chci dopoužívat za ty peníze, ale zároveň chci objevit to kouzlo toho produktu, tak se budu ještě trošku snažit. Když jsem vám v úvodu říkala, že si myslím, že v tom posledním Cult Beauty haulu jsem vám ještě vůbec neukazovala věci, které tady čekaly mnohem díl, než ty věci, které jsem vám ukazovala v tom videu, tak jsem odvozovala od téhletý veliký krabice, jo, takovýhle velký krabice od značky Omorovica. Jak se to čte? Řekněte mi někdo. Maďarsky vůbec nemůžem. Klidně mi napište, budu fakt ráda, když mě opravíte. Protože tohle byl podle mě loni jejich vánoční set, vánoční balíček, který tato značka prodávala. A je to Queen of Hungary Molten Metals. Já vám teď tuhle tu kouzelnou skříňku otevřu, abyste věděli, co je uvnitř, jo? Tadá! Andělský chorál. No, jsou to prostě jejich ikonický spreje na obličej. Queen of Hungary Misty, který všechny tři obsahují tu samou věc, prostě ten jejich ikonický mist, akorát je různě ve třech různých jako baleních, v těchto těch metalických jako úpravě. A pozor, chytrá věc, když otevřete tuhle krabici, tak je tady napsáno, jak se to čte, Omorovica, asi se to čte. Tak jo, klidně mě zase opravte, nevadí. Já vím, že tyhle ty spreje od Omorovici hrozně miluje a celkově tuhle kosmetiku, myslím Markétka, Maki Markéta z Instagramu. Maki, vidíš, ty tohle úplně zbožňuješ, tuhle značku a jejich kosmetiku a vím, že tyhle ty prostě jejich fantastický misty, že na ně nedá dopustit. Takže když jsem viděla tenhle ten set tří úžasných prostě mistů, tak jsem tam nemohla nechat, ještě to bylo za úplně skvělou cenu. A já jsem to prosím vás ještě neskoušela, jo? Já se to tady šetřím pro vás, teď mi to spadlo, tady něco. Dobrý, už to mám. Šetřila jsem se tady pro vás a ještě jsem to pořádně nestihla vyzkoušet, no prostě neměla jsem šanci to vyzkoušet. Takže asi to tady šetřím a těším se na testování a doufám, že mi to sedne a že budu ráda, že jsem si pořídila tohleto trojbalení v téhle krásné krabici. Je to prostě luxus. Poslední full size produkt, pak vám ještě ukážu nějaký vzorečky, který jsem k těm objednávkám dostala. Už hrozně dlouho mám zálusk na jedné, já mám teda jako celkově zálusk na spoustu věcí od Charlotte Tilbury, což je samozřejmě úplně luxusní značka, především dekorativní kosmetiky, má i nějaký pečující produkty, ale je to taky fantastická vizážistka. Prostě úplná legenda vlastně, co se týče hollywoodského líčení, bych řekla. A její kosmetická značka, její ikonický prostě odstín Pillow Talk, její rtěnka, že jo, a zároveň, no prostě spousta zajímavých věcí, které by mě zajímaly od téhle značky. Ale mám už hrozně dlouho políčeno na její Legendary Brows. Tak jsem si ho konečně pořídila. Strašně dlouho, já už nevím, nevím, jak dlouho to je, kdy jsem o tomhletom produktu slyšela mluvit taty, pokud se nemýlim. A ona ho hrozně vychvalovala kvůli tomu, že tenhle ta její obočenka od Charlotte Tilbury má úplně uzoučky, prostě mini mikro kartáček, díky kterému je to prý úplně fantastický. Balení samozřejmě luxusní Charlotte Tilbury Legendary Brows, já jsem si ho pořídila v odstínu Supermodel, samozřejmě. A to má opravdu úplně mini kartáček, mini štětinky. Já jsem to zkoušela asi dvakrát. A nejsem si jistá, že ten mini kartáček s mini štětinkama je úplně ideální. Protože mám pocit, že to na tom obočí úplně jako nerozdistribuuje ten produkt.
tak dobře a zanechává to hodně jako kaňky v obočí. Helejte, zkoušela jsem to fakt dvakrát na rychlovku, budu to víc testovat, dám vám určitě vědět. Zatím jsem z toho trošku rozpačitá, ale věřím, že tomu přijdu na klub a bude to úplně fantastické a budu to milovat. Stojí to, pokud se nemýlím, měla jsem to tak dlouho na wishlistu, že to snad pamatuju, 18 liber na Cult Beauty, což jasně je to obočenka za 18 liber, to je strašný, to je drahý, ale není to úplně podle mě nedostupná věc, takže pokud jste ochotný do toho investovat, nevím, jestli vám to zatím můžu za sebe doporučit, opravdu to musím víc zkoušet, ale já se na to testování těším. A myslím si, já mám teda doma miniaturku jedné rtěnky od Charlotte Tilbury a jinak od ní podle mě nic doma nemám, takže to je taková moje první pořádná zkušenost s touhle značkou, tak se těším. No dekorativku jsem se nechala nakonec, to byla rychlovka, co? A ještě to nebylo nic takového barevného, fantastického obočenka, no tak hele, ale zajímavá obočenka. Já se fakt jako těším na její testování a fakt jsem na ní dlouho čekala, tak mi to nekažte, jo? No a k nějakým objednávce jsem si mohla vybrat nějaký vzorečky. Prosím vás, přišla mi takováhle miniaturka od Dr. Dennis Gross, což je taková ta drahá doktorská dermatologická značka, ale poměrně docela chválená. Je to C+ Collagen Brighten and Firm Vitamin C Serum. Má to takovou malou pumpičku, hezky provedená miniaturka, úplně fair balení, 7 ml, to si myslím, že bude perfektně zkoušet. Těším se, jsem na to zvědavá, C+ plus kolagen, uvidíme, jaký to bude. Jo, jsem zvědavá a líbí se mi, že ta miniaturka je takováhle jako velká, že z toho fakt už máte jako, myslím si, možnost poznat ten produkt, jestli ho potřebujete nebo ne, takže super. Potom další kosmetická značka, která mě hodně láká, co se týče jejího zkoušení, ale mám toho doma tunu a tahle značka je hodně drahá. Je to, a taky se nejsem jistá úplně výslovností tyhle značky, Erno Laszlo New York Say Goodbye to Tired Eyes Multitask Eye Gel Cream. Tak na to se strašně těším samozřejmě, jo, gelový oční krémy jsou super, to já hrozně ráda používám. Je to teda úplně pidi-midi vzorček, si úplně jako pochybuju, že mi to bude vystačit třeba na jedno oko, na tož na dvě. No, je vidět, že opravdu jsou štědrý, ale prosím vás, ten vzorček má žádná celá 2 ml. OK. Tak jo, nevadí. No, tak se to ošahám aspoň. A další vzorek, který tu mám, poslední už teda, je od značky Way. Já jsem se to už jednou hledala, jak se to čte, nepamatuju si to. Je to prostě ta značka vlasové kosmetiky kadeřníka, který dělá pro Kardashianky, si myslím. A Cult Beauty má jednu výhodu, a to, že když dosáhnete nějakým tím budgetem, který tam utratíte nad nějakou hodnotu, tak si ty vzorečky můžete vybrat. Máte tam takový předvýběr a můžete si z toho 3 vybrat. A tohle, když jsem tam viděla, tak jsem to chtěla moc zkusit. Je to Medium Hair Shampoo and Conditioner, který by měl být právě vhodný pro jemný vlasy, pokud se nemýlím. Tak se těším, až to vyzkouším. A tohle to je fair vzoreček, to bude úplně ideální, jestli ne na dvě dávky, tak na jednu určitě. Šampon, kondicionér, mimochodem se mi strašně líbí ta čistota toho balení, jo, té značky, to je fantastický. A poslední věc, kterou vám chci ukázat, která mi přišla dvakrát nebo třikrát, je tenhle ten Cult Beauty Have a Cult Christmas. No tak vidíte, jak dlouho to tady čeká. Jo, já jsem říkala, že se to objednávalo už loni na Vánoce. No, je to prostě nějaký magazín, který já jsem u nich nikdy předtím neviděla. Každopádně předpokládám, že to bude nějaký magazín, kam oni prodávají nějaký pozice třeba a tak jako hezky to ale prezentují, mají to moc pěkně udělaný na fakt pěkným papíře. Ale proč vám to chci ukázat je, že se mi strašně líbí ten make-up tady na té modelce. Ten je krásný. Předpokládám, že by to mohlo být něco udělaný nějakýma tekutýma stínama, třeba těma od Hudy, ale to vypadá tak krásně k té tmavé pleti s těma neutrtama. Krásný, jednoduchý, úžasný, fakt pěkný. No tak to je jenom taková inspirace, to bych někdy vyzkoušela taky. Jestli mimochodem mě sledujete na Instagramu, tak vlastně jste mohli vidět, teď mi to tak dochází, že já jsem něco podobného dělala, když jsem líčila pro Vivantis jednu inspiraci jejich, tak jsem dělala něco podobného akorát s bílou na modelce a taky to vypadalo úplně božsky, taky bych to sama vynesla. A ano, měla jsem pravdu, už to tady vidím. Je, na očích má ta modelka Huda Beauty Matte and Metal Melted Shadow v odstínu Minted. Ještě by mě zajímalo, co má na rtech. Na rtech má Charlotte Tilbury Collagen Lip Bath v odstínu Refresh Rose. Tyjo, tak to vypadá krásně, tak na to se chci podívat. Hned, okamžitě. Takže se mě koupili. Mají mě, jsem prodaná. Jo, já vím. jo, takhle se dělá reklama. Takhle se dělá hezký magazín. Strašně hezky udělaný, opravdu. I tam má jako zajímavý články, texty, všechno. A zároveň určitě na tom vydělali i nějaký prašule, prostě, že tam nějaký ty pozice podle mě prodali nebo něco takového. Fakt pěkně udělaný. Tak jo, to je všechno z dnešního Cult Beauty Haulu. Nevím, jestli se mi povedlo, aby to bylo úplně krátký, ale na moje poměry, hele. Nemá to 3/4 hodiny určitě. Takže se pašákuju a doufám, že se vám tohle
video líbilo. Zajímalo by mě, co vás tady z toho, co jsem ukázala, zaujalo nejvíc. A na co máte teď na Cult Beauty políčeno vy. A nebo mi dejte vědět, jestli vůbec z Cult Beauty objednáváte, nebo jestli vás tohle nechává úplně chladným. Jestli vás to jako moc nebaví, nezajímá, radši si dojdete prostě do drogérky, koupíte si nějaký krém a hotovo. A pokud tu skincare víc řešíte, tak jestli je Cult Beauty taky takovej váš jako chrám, který milujete stejně jako já. Fakt mě to zajímá, budu se strašně těšit na vaše komentáře a mějte se krásně. Čau čau.